Ahoj. Dnes ti ukážu jeden z nejjednodušších, ale zároveň nejsilnějších nástrojů, které znám. Je to nástroj, který ti během 5 minut ukáže úplně přesně, kde v životě skutečně jsi. A následně se podíváme na to, jak s tím konkrétně pracovat. Teď si ale na malou chvíli představ trojnožku. Jsou to 3 nohy, jeden celek. Stabilní, pevná a spolehlivá. Náš život funguje úplně stejně. Máme 3 hlavní sféry, na kterých stojíme, na kterých stojí celý náš život. A to je sféra osobní, to jsme my sami. Naše mysl, naše emoce, naše tělo, to, jak se cítíme, jakou máme energii, jak spíme, jak se máme rádi, jak prožíváme každý den. Tou druhou je sféra pracovní. Naše kariéra, podnikání, poslání, to, čemu věnujeme velkou část svého času a naší energie. Je to smysluplnost, kterou nám naše práce dává a samozřejmě finanční ohodnocení. A potom třetí sféra je vztahová. Všechny vztahy v našem životě. Je to partnerský, rodinný, přátelský, jsou to kolegové v práci, všechny vztahy na jedné hromadě. Tyto 3 sféry nejsou oddělené, ale jsou propojené. A platí jedno docela jednoduché pravidlo. Na trojnožce o 2 nohách se sedět nedá. To znamená, že pokud máme 3 sféry a ta jedna se začne kymácet, protože úplně neodpovídá naší představě, ať chceme nebo ne, ovlivní to i ty zbývající 2. A to bohužel vždycky a bez výjimky. Pojďme si to teď ukázat na příkladu, který troufám si říct, že známe všichni velmi dobře. Vzpomínáš si, jaké to bylo, když jsi byla poprvé zamilovaná, nebo když jsi začínala nový vztah, který tě naplňoval? Najednou bylo všechno možné. Stávalo se to lehčeji, v práci si přicházela s nápady, které tě dřív nenapadaly. Problémy, které tě dřív blokovaly, najednou nebyly zas tak velké. Měla si energii, chuť, nadšení. A to všechno ovlivnila jedna jediná sféra, a to ta vztahová. Protože ta radost a nadšení se přirozeně přelily do všeho ostatního. Ale na druhou stranu se může stát i to, co také všichni dobře známe. Představ si situaci, kdy je vztah v krizi. Nebo se rozcházíme. Nebo je doma napětí, který se táhne už dlouho a nepřechází. Práce může klapnout na jedničku, projekt je úspěšný, kolegové jsou skvělí, ale ty naše myšlenky jsou pořád tam doma. V tom, co nefunguje, v tom, co bolí. A ruku na srdce, v té práci to pak taky není úplně ono. Nadšení je někde jinde a to soustředění je taky docela někde jinde. Jedna sféra, která nefunguje podle našich představ, totiž vždycky ovlivní ty zbývající. A proto je tak zásadní mít všechny 3 sféry v rovnováze. Ne dokonale, ale v rovnováze, tak aby my jsme se v tom cítili spokojeně a šťastně. A teď ten nástroj, který jsem ti slibovala. Jen tě poprosím o jednu věc. Buď sama k sobě upřímná, protože právě v té upřímnosti je síla tohoto cvičení. OK? Tak jo. Jdeme na to. Představ si škálu od 1 do 10, kdy 1 znamená vůbec to nefunguje, cítím se v tom absolutně nešťastná, horší to snad už ani nemůže být. A naopak 10 je v úplném topu, to znamená, mám pocit, že už to nemůže být lepší. A polož si 3 otázky. Za prvé, na jaké číslo bys ohodnotila svoji osobní sféru? To znamená, jak se cítíš spokojená sama se sebou, se svojí energií, se svým tělem, se svým zdravím, se svým odpočinkem, se svou náladou každý den. Na škále od 1 do 10 ohodnoť, jak se cítíš sama se sebou spokojená. Máš? Super. Za druhé, na škále od 1 do 10, kdy 1 je nejmíň a 10 je nejvíc, na jaké číslo by si ohodnotila svoji pracovní sféru? To znamená, jak celá ta sféra pro tebe funguje, jak jsi v ní spokojená, kolik času tam trávíš, jak tě to celé naplňuje, jak jsi ohodnocená, jak jsi celkově spokojená. Napiš si jasný číslo. Máš? Super. A teď poslední, 3. Na jaké číslo od 1 do 10, 1 je nejméně, 10 je nejvíc, by si ohodnotila svoji vztahovou sféru?
jak fungují tvé vztahy s partnerem, s dětmi, s přáteli, s kolegy, s rodinou. Bezva. A teď přijde ta nejdůležitější část. Když teď víš, kde jsi, můžeš se ptát, jak se dostat tam, kam chceš být. Protože naším cílem je mít všechny 3 sféry na číslech 9, 10. Ne protože potřebujeme být dokonalí, ale protože chceme žít život, který nás skutečně naplňuje a který nás baví, ve kterém jsme spokojení. Takže řekněme například, že jsi na 7 v té pracovní sféře. 7 není úplně špatně, ale víš, že to může být lepší. Takže si polož jednoduchou otázku. Co se musí stát, abych byla na 8? A co k tomu potřebuju udělat? Co já k tomu potřebuju udělat? A potom, co potřebuju udělat, abych byla na 8? Co se musí stát, abych byla na 9? A co se musí stát, abych byla na 10? Například si můžeš říct, jo, abych byla ze 7 na 8, to bych potřebovala víc peněz. Super, co se musí stát? Potřebuju dostat přidáno. OK, co pro to můžu udělat? Mohla bych si domluvit třeba schůzku s šéfem a konečně se taky ozvat. OK, co ještě k tomu můžeš udělat? Možná bych si mohla vymyslet a napsat, co přesně bych mu chtěla říct. Jo, super. Přesně tímto způsobem můžeš pokračovat ze 7 na 8, z 8 na 9, co potřebuju, co se musí stát, abych byla na 10. A najednou máš plán. Konkrétní, reálný a je tvůj. Tohle je coaching v té nejčistší podobě a ty ho klidně můžeš dělat i sama doma. Nejde o to, co se musí změnit tam venku, jde o to, co můžeš udělat ty ještě dneska, zítra, za týden, za měsíc, tenhle rok, příští rok. Nezapomeň, že jasnost přináší klid a tohle cvičení ti dá jasnost. Takže ty víš, kde jsi, víš, co chceš a teď už i víš, jak se tam dostat. A pokud cítíš, že chceš mít svůj život na 10, ale možná, že by nebylo úplně od věci mít k tomu průvodce, kontaktuj mě třeba přes webovky evasvak.cz. Měj se skvěle, protože dobře prostě nestačí a nezapomeň čin a